Dobré ráno. Jak se vám daří? Báječně. Na začátek jsme si pokusili s doktorem Schullerem podat ruce, ale mé ruce jsou na to dnes ráno poněkud krátké. Ne, ale teď už vážně. V první řadě vám chci poděkovat za tuto příležitost. Cítím se být poctěn, že tu dnes s vámi mohu být. Jmenuji se Nick Vujicic a jak můžete vidět, nemám ani ruce, ani nohy. Víme, že Bůh je velký. Víme, že Bůh je láska. Ale jedna otázka mě nutila celý můj život přemýšlet. Je mi teď 24 let. Byla to otázka po jeho lásce v mém životě. Jako dítě jsem jeho lásce nerozuměl. Jestliže mě miluje, proč dopouští tolik bolesti v mém životě? Proč nezmění okolnosti? Každý máme svůj kříž, který musíme nést. Každý si nese břemeno. Každý z nás žijeme v těžkostech. Dnes chci mluvit o tom, jak zažít vítězství skrze milost a dokonalost Kristovu. Jak dosáhnout vítězství pro vás a pro mě dnes? Předtím, než přejdu k mému příběhu, chtěl bych povyprávět pár vtipných situací, které se mi staly. Protože nemám ruce a nohy, jasné, že se lidé na mě dívají a někde až zírají, obzvláště děti. Jednou to bylo opravdu vtipné. Přišel ke mně malý kluk, podíval se na mě a zeptal se, co se ti stalo? A já jsem řekl, hodně cigaret. Líbí se nám děsit lidi. Na cestě letadlem do Indonésie mě moji kamarádi strčili do jedné zavazadlové přihrádky na sedadli. Zavřeli jsme ji a čekali, až do ní někdo začne dávat svoje zavazadlo. Přišel jeden člověk a já udělal baf. Strašně se lekl, to byla sranda. Ale nejvtipnější příběh, který jsem kdy zažil, byl tento. Seděl jsem v autě. Když byste mě viděli zvenku, tak vás nenapadne, že nemám ruce ani nohy. Stáli jsme na semaforu a vedle přijelo auto s jednou dívkou a ona se na mě podívala. A já si pomyslel, super, to bude legrace. Podíval jsem se na ní, uchopil pusou bezpečnostní pás a uvolnil jsem ho takto. A pak jsem na sedačce auta udělal toto. A ona? Myslím, že jsem nikdy nikoho neviděl, kdo by tak zoufale čekal, až konečně bude zelená. To bylo opravdu vtipné. Narodil jsem se takový a neexistují žádné lékařské důvody, proč se to stalo. Nemám žádné končetiny, ale mám tady dole svoji malou nožičku a jsem prostě vděčný za svoje rodiče. Moje rodiče jsou jednoduše. Je to zázrak, že mám takové rodiče. Plně si uvědomuji, že bez mých rodičů bych se nestal takovým mužem, jakým jsem. A je úžasné pozorovat, jak Bůh po všechny ty roky připravoval mé srdce pro své plány se mnou. Na videu jste viděli verš z Jeremiáše 29.11, v kterém čteme, že Bůh má pro váš život plán, naději a budoucnost. Ale někdy člověk nevidí, co to je, a u mě to bylo také tak. Chci dnes dopoledne vyprávět o vítězství a radosti, které můžete mít v Kristu. Jestliže máte u sebe Bible, tak si je otevřete v dopisu Filipským kapitole 4. Chci mluvit o radosti. Řekněte radost. Víte, dopis Filipským je velmi povzbudivý dopis. Člověk to vidí, jak se pisatel apoštol Pavel nachází ve velkých těžkostech, ale přesto Bohu děkuje. Celá kniha vás prostě dostane. Ale nejprve se chci soustředit na 4. verš v kapitole 4. Píše se tam. Radujte se v Pánu vždycky, znovu říkám, radujte se. Povzbuzuje nás tu neustále se radovat. Jak je to možné? Zkuste si teď změřit vaši radost na škále od 1 do 10. Je vaše radost snad u 3 nebo snad u 2? Možná váš muž nebo vaše žena vědí, že vaše radost je na škále u -10. Z čeho se můžeme radovat? Víte, někteří říkají, prostě se rozhodnu být šťastný. Nechci takovou to radost. Radost, kterou mám, protože jsem se proto rozhodl. Nechci žádnou pseudoradost, žádnou radost, která vypadá jako cukrová poleva. Chci něco, z čeho mohu jásat. Existuje něco ve vašem životě, za co můžete být vděční?
Víte, je to někdy divné, že prosíme Boha, aby změnil naše okolnosti, protože věříme, že to je jediná cesta, jak žít vítězně. Jen tehdy, když se změní okolnosti, tak může Bůh svůj plán se mnou naplnit. Přitom zapomínáme na dobrotu a věrnost Pána Boha. On nedopouští nic bez důvodu. V Římanům 8, verš 28 stojí, víme, že všecko napomáhá k dobrému těm, kdo milují Boha. I tu nejhorší část vašeho života může Bůh použít k něčemu dobrému. Odkud to vím? Za prvé, protože to říká Bible, a za druhé, protože to prožívám. Vidím to dobré. Vy vidíte pravděpodobně tu strašnou bolest, kterou jsem musel vytrpět a myslíte si možná, Nick určitě hodně v životě zkusil. Ano. Vidím v tom teď smysl? Ano. Rozpoznal jsem ho, když jsem byl dítě? Ne. Rozpoznali ho v tom vše moji rodiče, když se jim narodilo dítě bez rukou a nohou? Nejdříve ne. Ale protože ještě teď nemohu rozpoznat cíl toho všeho, neznamená to, že k němu nedorazím. Je to tak? Člověk nepřijde na nádraží, nekoukne se dolů na koleje, neřekne vlak, to není, tak zase jdu. Ne, člověk čeká na vlak, protože v jízdním řádu je napsáno, že vlak přijede. A tak čekáme na smysl, cíl a to dobré v životě. Hádejte, kdo to řekl, že to přijde. Bůh. Věříte, že Bůh je spolehlivý? Ano. On neselhává, Bible to říká. Protože tomu ještě nerozumíte, neznamená to, že to tu není, nebo že se to nestane. Začneme si dělat starosti, když se díváme na okolnosti. Ve verši 6 a 7 se píše, netrapte se žádnou starostí, ale v každé modlitbě a prosbě děkujte a předkládejte své žádosti Bohu a pokoj Boží, převyšující každé pomyšlení, bude střežit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Co to znamená? Co to dnes pro mě a pro vás znamená? Jak je možné udržet si Boží pokoj přes vlastní strach, pochybnosti, bolesti a těžkosti? Jak je možné mít v životě Boží pokoj, když vidíte, jak jsou milovaní lidé zranění a nemůžete proti tomu nijak zakročit? Ptám se vás, věříte, že víra je darem od Boha? Ano. Proč říkáte ano? Víme, že dar víry je prostě darem Božím, protože to říká Bible. Věříte, že důvěra je darem od Boha? Nenašel jsem v Bibli žádný verš, který by tvrdil, že důvěra je darem od Boha. Ve skutečnosti je tu černé na bílém napsáno, že víra je darem Božím, který obdržíme, když posloucháme Boží slovo. A i když jsme povzbuzováni a vybízeni důvěřovat Bohu, myslím si, že důvěra je rozhodnutím. Podívejte, když se moje auto rozbije. Tady, můj vozík. Představte si na chvíli, že je stříbrným BMW, OK? Dáme mu nové disky a na to široké gumy, zavezeme ho do servisu a pořádně ho natuningujeme. Bum, bum, bum. To by byla legrace. Tak si představte, že moje BMW se rozbije. Řekněme na dálnici. Myslíte si, že majitel rozbitého auta sjede do odstaveného pruhu vpravu a postaví se na střechu a bude volat Haleluja, chvála Pánu? Jasně, že ne, nebude jásat. Co se dělá s rozbitým autem? Co se v takové situaci dělá? Předá se to někomu, kdo ho může dát do pořádku. Potřebujete víru, abyste přivezli auto do servisu? Ne. Potřebujete jen vědět, kdo je automechanik, který ví, co dělá, a pak se rozhodnete autoservisu věřit. Když posloucháme nyní Boží slovo, víme, kým Bůh je a co může činit. A potom se rozhodneme mu důvěřovat. Bude to těžké důvěřovat. Ale v tom je vítězství. To je okamžik, ve kterém budeme proměněni. Když pozveme Boha do našeho života, tak se staneme více než jen těmi, kteří něco překonali. Co to znamená? To znamená, že se mě okolnosti nezmocní. Nepotřebuji si dělat starosti, že nemám žádné ruce a nohy. Už jsem zvítězil. Jak to? Protože se spoléhám na Boží milost. Důvěřuji Boží bezchybnosti i tehdy, když on řekne ne. Víte, dnes dopoledne vám nemůžu zaručit, že Bůh změní vaše životní okolnosti. U mě to neudělal. Ale já jsem dnes dopoledne tady, abych vám řekl, že když se on rozhodne nezměnit vaše okolnosti, nenechte si od nepřítele ukrást svoji radost.
Nedávejte žádný prostor lhářům, kteří říkají, že by pro vás Bůh jistě neměl žádný plán, anebo že Bůh určitě udělal chybu. Bůh není schopen vás opustit a zapomenout na vás. Jak je možné zachovat si v srdci Boží pokoj? V tom, že řeknete, Ježíši, tady jsem. Vždy jsem se snažil všechno zvládnout z vlastní síly, ale jsem vyčerpaný a unavený a okolnosti jsou silnější než já. Když řeknete, pane, přijď do mého života, dej mi tvoji sílu, dej mi tvůj pokoj. On vstoupí do vašeho srdce, když ho zavoláte. A potom uvidíte toto. Tento úsměv je skutečný. Vítězství je skutečné a Bůh, kterému sloužím, je mocný. Amen. Posledních 6 měsíců jsem cestoval po Americe a vyprávěl, jak Bůh změnil můj život skrze naši obecně prospěšnou organizaci lifewithoutlimbs.org. Navštivte nás na internetu, stojí to za to. Jsou tam k dostání některá nová DVD, lifewithoutlimbs.org. To úžasné na tom je, že mi Bůh otevřel dveře, abych mohl kázat a vyprávět o lásce a naději, kterou můžeme mít v Kristu Ježíši. Vyprávím o tom, že život je cesta. S Bohem člověk nebude znát všechno. Takový je život. Člověk spadne jednou dolů a nedostane se zase nahoru. Dovolte mi to vysvětlit. Tady je Bible a já chci k ní. Když chci Bibli uchopit, nepřijde ke mně. Já musím k ní, OK? Jak to udělám? Nezačnu se k ní vznášet jako hom a nepřistanu u ní. Takhle to nejde. Člověk dělá jeden krok za druhým, jeden krok a ještě jeden a ještě jeden. Potom existují okolnosti, které s člověkem zamávají a on klopítne a spadne. A abych to znázornil, skočím teď ze stolu, udělám salto dozadu a přistanu na zemi, OK? Bude to bomba. Pokusím se nezlomit si ruku, OK? Jdeme na to. Připraveni? Jedna? Jste připraveni? Ne? Řekněte mi prostě, až budete připraveni, OK? Připraveni? Jedna? Dva? Ne, to byl žert. Když to sečtu, narazil bych si pořádně kotník. No dobře. Ale řekněme, spadli byste takto sem. Připraveni? Haló? Co uděláte, když jste spadli? Znovu se postavíte. OK. Vidíte, u mě by to mělo být nemožné se znovu postavit. Běžte domů, svažte svým dětem ruce a nohy za záda a povalte je na zem. Bude to legrace. Dívejte se, jestli se zase zvednou. Pane, jsem v bezvýchodné situaci, nezvládnu to tady. A on řekne, ano, je to tak, nezvládneš to sám. Největší lež, které v dnešní době věříme, je, že musíme tento život zvládnout sami. To je lež. Bůh je osobním Bohem. Můžete s ním rozmlouvat, modlit se k němu. Nejde o to chodit pravidelně na bohoslužbu a udělat si čárku. Mluvte s ním, vylejte mu svoje srdce. Pane, tady jsem, pomoz mi. Jsem tady, abych vám dnes řekl, že je jedno, jací jste, je jedno, čím procházíte. Bůh to ví, je s vámi a provede vás tím. Odkud to vím? Protože v Bibli, v dopisu Korinským je napsáno, stačí, když máš mou milost, vždyť slabosti se projeví má síla. Vy víte, že jsem slabý. Víte, že jsem prožil těžké chvíle. Ale komu připíšete teď můj úsměv? Odkud pochází moje radost? Je z prázdných motivačních principů? Ne.
To je Boží sláva. Je to nádhera být v jeho vůli. To je ten dar života. Ve velké hojnosti. Jak nahoře, tak i dole. Ale nikdy ne sami. Když jste u dna, je Bůh připraven pro vaši modlitbu. Když nezmění vaše těžkosti, smíte vědět, že vás jimi provede. On má důvod, má plán, dobrý plán. A dá vám sílu znovu se postavit. Takhle. Nejde tady o Nika. Nejde o Nika Vujčiče. Jde o to, co Bůh může udělat, když ho pozvete do svého života. O to jde. Skončí váš život dobře? Kde jste nyní? Máte takový pokoj? Máte takovou radost? Jak je to s vámi, Johne? Kdo jste? Proč jste na planetě Zemi? Co si myslíte? Dluží vám Bůh něco? Za prvé jde podle mého názoru především o to, zabránit lidem přijít k němu o krok blíž. My věříme, že nám Bůh něco dluží. Bože, dlužíš mi odpověď. Dlužíš mi vysvětlení. Pane, ty mi dlužíš. Co? Co vám dluží? Nedal vám už velkolepý dar v prvé řadě samotný život? A on vás tak miloval, že poslal svého jediného syna, Ježíše Krista, aby za vás zemřel na kříži, aby když prosíte o odpuštění za vaše hříchy a všechny špatné věci, co jste udělali, vám mohl odpustit. Myslíte si, že nemít ruce a nohy je postižení? Víte, co bylo největším postižením mého života? Vina a strach, vina a strach. Vina ze všech věcí, které člověk udělal obráceně. Vzpomínky, které si člověk přeje umět zapomenout. Věci, kterých člověk lituje a nemůže se jich zbavit. Můžete se buď rozhodnout s tím skoncovat sami, nebo to nechat vymazat mocí Ježíše Krista. Odkud to vím, že je to pravda? Protože mi to Bible říká, že mě Ježíš miluje. Bible mi říká, že Bůh je se mnou, má plán. Jeho milost mi stačí. To je ten důvod. On mi nedluží vůbec nic. Já dlužím jemu svůj život. Mám stvořitele, který mě stvořil pro speciální účel. Když Bůh může použít mě, muže bez paží a nohou, abych se stal jeho rukama a nohama. Řeknu to ještě jednou, když Bůh může použít mě, muže bez paží a nohou, abych se stal jeho rukama a nohama. Rozumíte mi, jakému Bohu to sloužíme? Bůh je dobrý.